Ahoj, já vás vítám u březnového přečtena. Březen většinou bývá označován jako měsíc knížky a já můžu říct, že pro mě to letos docela platilo, protože jsem zvládla přelouskat dohromady 10 knížek. Ku podivu i velkou část z nich tady mám fyzicky. Pokusím se to nějak tak jako zvednout, ukázat, doufám, že se mi to nerozsype. Nemám tady úplně všechno, protože něco už jsem musela vrátit do knihovny, případně jsem to četla elektronicky, ale jak už to moc dobře znáte, někde tady nahoře budete mít obálku, abyste věděli, jak ta konkrétní knížka vypadá. A protože těch knížek je vážně hodně a času poměrně málo, tak už to nebudu zbytečně okecávat a pojďme rovnou. To první, co jsem v březnu přečetla, je Sídliště svět, což je román, nebo spíš novelka, která ke mně doputovala přímo od autorky, takže tímhletím jí ještě jednou moc děkuju. A je to takové milé odpočinkové čtení o naději a o nových začátcích. Vy se tady ocitáte na Sídlišti svět, kde si v severních Čechách. Je to místo, které funguje jako takový malý uzavřený organismus, v němž se pohybují lidé. Každý z nich je nějakým způsobem jiný, ale všechny spojuje minimálně to místo, ve kterém žijí. Vy tady můžete blíže poznat několik různých postav, které bydlí blízko sebe. Některé se znají lépe, některé se znají hůře, ale všechny mají nějakou spojnici k těm druhým a ty jejich osudy se různým způsobem proplétají. Můžete tady sledovat postarší ženu, která žije sama, prakticky nikam nevychází, maximálně na procházky, anebo koupit si knížku, protože čtení je její největší vášní. Potom tady máte manželský pár, kdy matka je nemateřské dovolené s mladším dítětem, muž chodí normálně do práce a ti dva se snaží najít společnou řeč, protože se zdá, že ty jejich světy se od sebe velmi vzdalují. Máte tady důchodkyni, která vychovává svého vnuka, jelikož jeho matka se není schopná o něj naplno postarat a jeho otec je momentálně ve vězení. No a máte tady taky dva bezdomovce, kteří žijí v podstatě z ruky do huby, sbírají starý papír, tím si vydělají vždycky pár korun a za to potom nakoupí nějaké jídlo. Všichni tihleti lidé jsou určitým způsobem propojeni, protože se potkávají, naráží na sebe a tím pádem se ovlivňují, ovšem nejsou to jediné postavy, které se v rámci toho příběhu objevují. Ta knížka je rozdělená do 4 částí, ta první a čtvrtá se odehrává v podstatě na tom sídlišti, ta druhá a třetí potom trošičku odbočuje, ta druhá nás zavede do minulosti jedné z hlavních hrdinek a ta třetí potom vypráví příběhy lidí, kteří jsou spojeni právě s minulostí jedné hlavní hrdinky a v podstatě vypráví o jejich současnosti a o tom, jakým způsobem byly jejich životy ovlivněny. Hodně silný, krom naděje, je tam motiv také svobody, protože víceméně každá z těch postav, které tam vystupují, si přeje být svobodná, přeje si žít po svém a přeje si nalézt své právoplatné místo a uvědomuje si, že to je poměrně těžké, protože svět má ke svobodomyslným lidem tendence chovat se trošku přezíravě, protože nezapadají do škatulek. A to je taky to, o čem tahle ta knížka je. O hrdinech, kteří nechtějí zapadat do nějaké konkrétní škatulky, kteří prostě chtějí existovat sami za sebe a nezajímá je, jakým způsobem společnost funguje nebo kam by je zařadit chtěla ona. Je to napsáno velmi čtivě, autorka má příjemný poetický styl, dobře se to čte a ten příběh velmi rychle plyne. Je to hodně založeno na dialogu a zároveň se tam střídají všechny osudy jednotlivých postav v takových poměrně krátkých úsecích, hodně to skáče z místa na místo, ale to nijak nebrání orientaci, naopak si díky tomu skládáte mnohem plastičtější mozaiku toho, co se na tom sídlišti děje. Občas jsem měla pocit, že je tam zbytečně moc uvozovacích vět, ten text je hodně založen na dialogu a občas by bylo možná lepší ten rozhovor prostě jenom nechat plynout a nepřerušovat ho nějakými uvozovacími větami, které jsou vlastně v kontextu toho celého úplně zbytečné. Některé pasáže mi tam přišly trošičku nelogické nebo nepravděpodobné, ale jako celek se mi to četlo moc dobře a určitě tuhle tu knížku můžu doporučit. Je to spíš taková jednohubka, má asi 130 stránek, takže ji přelouskáte velmi rychle, ale myslím si, že pokud chcete něco odpočinkovějšího, co ale zároveň řeší závažnější témata, tady byste to mohli. Jako další jsem si vzala román Divoká říše, což byla jedna z těch knížek, které jsem si vylosovala ještě v rámci únorové výzvy a
Byla jsem na něj docela zvědavá, protože jsem slyšela od lidí, kterým věřím, docela superlativy, tudíž jsem si říkala, jak se ta knížka bude líbit mně. Musím říct, že se mi líbila hodně, hrozně jsem si to čtení užila a jasně, ta knížka má svoje mouchy a určitě to není perfektní čtení, ale zároveň musím říct, že mě velmi bavila a že mi dala přesně to, co jsem od té knížky čekala. Vy se tady ocitáte ve světě, který je v podstatě jakousi dystopickou budoucností. Žánrově to ale ještě trošičku osciluje na hraně fantazy, protože se ocitáte v nepříliš vzdálené budoucnosti, kdy padla hranice mezi světem víl a světem lidí. V tuhle chvíli tyhle ty dva světy žijí striktně odděleně, nicméně lidé se musí hodně prát za to, aby mohli volně existovat, protože víly mají sklony jim to tak úplně neumožňovat. Zároveň svět je tak nějak rozdělen na východ a západ, jako tomu bývalo dřív v období studené války, a ti lidé, kteří žijí na východě, mají horší výchozí pozici než ti, kteří žijí na západě. Hlavní hrdinka Brexley patří do privilegované vrstvy lidí, protože je adoptivní dcerou generála, jednoho z vůdců právě lidských sil, a z toho pro ní plynou určité povinnosti. Je vychovávána k tomu, aby se stala politickou hráčkou a do budoucna mohla být velmi významnou, zároveň ale aby se stala tak trošku figurkou na šachovnici jejího adoptivního otce. Brexley víceméně absolvuje všechnu tu výchovu, která se po ní chce, učí se jazyky, učí se etiketu, do toho má bojový výcvik, ale protože nechce být nějakou křehkou opečovávanou květinkou, zároveň má tendenci rebelovat a aby měla pocit, že se může vzepřít systému, vydává se na loupežné výpravy za vlaky, které převážejí věci do světa víl. Je to velmi nebezpečné a riskantní, protože kdyby ji někdo chytil, mohlo by to dopadnout špatně a bohužel přesně tohle to se stane. Brexley se totiž poté, co dojde k určitým událostem v její rodině, rozhodne k velmi impulzivnímu kroku a ještě předtím, než její život v jejich očích skončí, chce absolvovat jednu poslední zlodějskou výpravu za vlakem. Ta ale skončí špatně, Brexley je zraněna a chycena a následně odvedena do Halalházu, domu smrti, což je nejkrutější výlí vězení, kde má minimální šanci na to, aby přežila. Většina toho románu se následně odehrává ve vězení a vy tam můžete sledovat, jakým způsobem ona přivyká režimu a novému prostředí, jak se tam snaží prát sama za sebe a jak se tam snaží především přežít. Ten román je extrémně čtivě napsaný, vypravěčkou je Brexley a děje se tam toho spoustu, především spousta nečekaných zvratů, takže máte pocit, že když už jste odhadli, co by se tam mohlo dít dál, autorka vás překvapí a přijde s něčím novým, nečekaným a naprosto šokujícím. Poměrně zásadní zvrat je i na samotném konci. Ten za mě byl docela očekávaný, možná jsem nečekala přímo tohle, ale minimálně jsem čekala, že se něco podobného stane, takže to mě úplně nezaskočilo, ale jinak je ten román na zvraty skutečně hodně bohatý. Autorka hodně pracuje s dialogem, většina toho textu je založená právě na dialogu a dá se říct, že hlavní hrdinka má takový hodně svérázný smysl pro humor, je hodně ironická, sarkastická, drzá a tohleto všechno dohromady vytváří poměrně výbušnou kombinaci, která ji často přivádí do problému. V rámci toho románu není příliš silná romantická linka, víceméně tam máte spíše takovou živočišnou touhu, protože hlavní hrdinku to táhne k nejnebezpečnějšímu vězni v celém Halalházu. Zdá se, že to platí i naopak, ale není v tom žádná romantika, víceméně v tom nejsou žádné city, je to čistě o nějaké živočišné touze, protože se zdá, že ti dva mají úplně ty stejné instinkty a především touhu přežít. Navíc jsou mnohem podobní, možná podobnější, než by sami chtěli. Po dočtení toho románu ve vás asi zůstane ohromná spousta otázek, protože většina věcí tam není dořešena. Ostatně to se dá asi čekat, protože tohleto je první díl jinak šestidílné série, takže samozřejmě autorka nemůže v tom prvním díle odhalit všechno. Jinak zasazeno je to do Maďarska, konkrétně do Budapešti, což bylo za mě jedna z největších slabin knížky. Ne to prostředí, to se mi líbilo, jako spíš to, že autorka nedokázala využít jeho potenciál. Ocitáme se v Budapešti, což je nádherné město, o kterém by se toho dalo hodně napsat, ale autorka si z něj vypůjčila v podstatě jenom budovu parlamentu.
Mám pocit, že je tam zmíněna ještě rybářská bašta a následně řetězový most, ale to je tak zhruba všechno. S tím prostředím Budapešti se tady pracuje velmi málo a všeobecně se tady hodně málo pracuje i s tím maďarským zasazením. Hlavní hrdinka, ku příkladu, se jmenuje Brexly, což rozhodně není maďarské jméno, přestože se v Maďarsku narodila a celý život tam vyrůstala. A celkově vlastně nechápete, proč si autorka vybrala tohleto prostředí. Protože krom toho, že tam občas je zmíněna nějaká maďarská nadávka, případně nějaké názvosloví, pojmenováno nějaké místo, tak vlastně ten jazyk tady nehraje žádnou zásadní roli a je to škoda, protože to prostředí má ohromný potenciál, který ale takhle zůstává nenaplněn. Já jsem zvědavá, jak to bude pokračovat, myslím si, že druhý díl by měl být zasazen ještě stále do Budapešti a potom myslím, že ve třetím se přesouváme do Prahy. Tak na to jsem pochopitelně zvědavá, protože kdo by nechtěl román cizí autorky zasazený do našeho hlavního města. Každopádně s tím prvním dílem jsem byla extrémně spokojená, bavilo mě to číst, bavila mě hlavní hrdinka, přestože mě většinu času lezla na nervy. Měla jsem z ní pocit, že vlastně neví, co chce a že zároveň má tendenci ke zbrklosti, k tomu jednat mnohem dřív, než si to rozmyslí a to jí potom přivádí do problému. Ta její impulzivnost je to, kvůli čemu se ona vlastně ocitne ve vězení a kvůli čemu pak vzniknou všechny další konflikty a problémy. I tak je to ale velmi příjemné čtení, v něčem mi to připomínalo Vampírskou akademii, asi tou hlavní hrdinkou a tou celkovou atmosférou a já Vampírskou akademii zbožňuju, takže Divokou říši jsem si užila a rozhodně se těším na pokračování. Pak jsem si řekla, že zjistím, co všichni mají na hypotéze lásky, protože to je knížka, která je vidět úplně všude, všichni si ji užívají, všechny baví a já jsem byla zvědavá, jestli se mi taky bude líbit. Tím pádem jsem podlehla tomu všeobecnému hypeu a knížku si pořídila a přečetla a musím říct, že jsem z ní docela nadšená. Ta knížka mě hodně bavila, já jsem si ji užívala a těším se i na další knížky od autorky, které věřím u nás v budoucnu vyjdou. Vy se tady ocitáte na půdě univerzity, kde Olive, doktorantka, věnuje většinu svého času výzkumu rakoviny. Vzhledem k tomu, že práce ve vědeckých kruzích je extrémně náročná, na čas i soustředění, nemá v podstatě na nic jiného myšlenky a rozhodně si nehledá žádné vztahy. Pak se ale dostane do trošku nezávidění hodné situace, protože chvilku randí s klukem, ke kterému vlastně ale nic moc necítí, ale který se líbí její nejlepší kamarádce. Olive se s ním rozejde, protože chce, aby se dal dohromady právě s její nejlepší kamarádkou, když to mezi těmi dvěma očividně jiskří. Ovšem, to se nelíbí té kamarádce, protože má pocit, že by tím mohla Olive zradit. A tak ona musí svoji kamarádku přesvědčit, že se přes tenhle vztah už dávno přenesla a že s tím dotyčným nic nemá a nic mít nechce, protože má někoho jiného. No a tak jednou večer, když se nachází na univerzitě a zrovna provádí jeden ze svých pokusů, zcela impulzivně políbí prvního muže, který jí přijde do rány. Shodou okolností je to ale obávaný vyučující Adam Carlson, který je postrachem všech studentů a který by jí mohl pěkně zavařit. Olive se mu za svoje jednání okamžitě omluví, ale následně mezi nimi vznikne dohoda, protože se ukáže, že když spolu budou předstírat vztah, mohlo by to být oboustranně výhodné. Olive tím ukonejší svoji kamarádku, no a Adam má nějaké vedlejší pohnutky, kvůli kterým se mu bude hodit, když bude mít na univerzitě přítelkyni, byť falešnou. Vy tady pak můžete sledovat, jak se ten jejich vztah postupně vyvíjí. Vzhledem k tomu, že to je romantické čtení, tak je celkem logické, jak to nakonec dopadne, ale ten vývoj toho vztahu je hodně pozvolný, je to taková slow burn romance a zároveň se tady otvírají i některé poměrně zásadní a důležité otázky, především sexismus ve vědeckém prostředí a to, jakým způsobem jsou ženy považovány za někoho, kdo není dostatečně intelektuálně na výši na to, aby se mohl vědě věnovat. To, jakým způsobem je tady tohleto téma zpracováno, je místy pro vás jako pro ženu, když to čtete, hodně nepříjemné, protože bohužel je to i hodně pravdivé. Autorka vychází ze svých vlastních zkušeností, protože sama je vědecká pracovnice a tím pádem ví, jak těžké to ženy v tomhletom oboru mají a snažila se právě různá příkoří, které vás jako ženu ve vědě čekají v tomhletom románu zachytit. Oba dva hlavní hrdinové jsou sympatičtí, jsou to v podstatě takový společenští nerdi, kteří se neumí úplně chovat mezi ostatními lidmi.
jsou společensky neobratní a z toho pak můžou vyvstávat různé trapné nebo třeba naopak zábavné situace. Celé je to hodně založeno na dialogu, velmi rychle to plyne, je to čtivé, ten děj neustále ubíhá vpřed. Občas máte pocit, že byste potřebovali hrdinům vrazit pár facek, že by si možná měli sednout a na rovinu si popovídat, protože by se tím vyhli spoustě problémů. Na druhou stranu nedá se říct, že by tady byla nějaká velká hromada vykonstruovaných dramat. Autorka se snaží tomuhle vyhnout a díky tomu je ten příběh příjemně realistický. Já jsem se Hypotézu lásky moc užila, jsem ráda, že jsem se nechala strhnout tím hypem, protože tohle to byl ten typ romantického čtení, který mě extrémně bavil a budu se těšit, až u nás od autorky vyjde něco dalšího, případně se do toho možná pustím i v angličtině. Potom tady mám Zvonkohru, což je útlonká knížečka. Já jsem ji četla už kdysi dávno v minulosti, ještě ve formě rukopisu a tehdy jsem ji doporučila k vydání, protože už tehdy si mě velmi získala a tím pádem jsem byla nadšená, když jsem zjistila, že ta knížka vyjde. Okamžitě, jakmile mi přišla, jsem se do ní pustila, protože jsem si chtěla ten příběh připomenout a líbilo se mi to úplně stejně, jako když jsem tu knížku četla napoprvé. Vy tady najdete 9 vzájemně provázaných povídek, každá z nich je samostatná, ale zároveň spolu všechny nějakým způsobem souvisejí a zajímavé na tom je, že to je vyprávěno v opačné chronologii. To znamená, že ten příběh začíná na konci a postupně se vrací na začátek. Celé to téma, které se tady vine tím příběhem, je v podstatě efekt motýlích křídel, protože můžete sledovat řetězec událostí, které na sebe různě navazují. V podstatě takový řetězec příčin a následků, které mohou být odstartovány úplně banálním rozhodnutím nebo úplně banální akcí. Každý z těch příběhů má jiného hlavního hrdinu, zároveň ale postavy, které jsou v jednom příběhu hlavními hrdiny, se v dalším příběhu stávají hrdiny vedlejšími, takže víceméně ve spoustě těch povídek neustále vídáte ty stejné lidi, akorát v trošku jiných rolích a každý ten vypravěč je velmi specifický a je trošičku jiný. Celé to vyprávění je velmi poetické, autorka má skutečně příjemně poetický styl, je to velmi obrazivé a je to velmi atmosférické a navíc ke každé z těch povídek složila i hudební skladbu, kterou si můžete pustit jako doprovod. Na začátku každého toho textu je vždycky QR kód, který si načtete, tím se dostanete přímo na tu konkrétní skladbu nebo i na celý playlist a můžete se s ním postupně proklikávat a tu hudbu poslouchat jako kulisu k těm jednotlivým příběhům. Rozhodně to tak doporučuju, protože když se k tomu pustíte ještě tu hudbu, tak ta atmosféra toho příběhu bude najednou ještě silnější. Je to v podstatě jednohubka, protože ta knížka má nějakých 200 stránek, takže ji přelouskáte velmi rychle. Navíc i ty jednotlivé příběhy se skládají z kratších úseků, díky kterým to velmi rychle plyne a rychle se to čte. Musím takhle rovnou říct, že si myslím, že to není čtení pro každého, je to hodně o tom, jestli se dokážete naladit na poetiku autorky, ale já jsem z téhleté knížky nadšená, mně se strašně líbila, ta atmosféra na mě velmi silně působila a určitě jsem ji nečetla naposledy. Je to jedna z těch knížek, ke které se velmi ráda v budoucnu vrátím, protože mám pocit, že při opakovaném čtení tam vždycky můžete najít něco nového, co jste třeba na to první čtení nenašli. Další knížku tady nemám, protože už jsem ji musela vrátit do knihovny, nicméně šlo o Sláma i hedvábí, což jsou částečně rozhovory, částečně paměti lidí, kteří žili na japonském maloměstě v minulém století. Autorem je lékař, který navštěvoval svoje pacienty u nich doma a v průběhu těch návštěv si nechával vyprávět jejich životní příběhy, které se následně rozhodl zpracovat do knihy. Tím pádem je to v podstatě vyprávění různých lidí o tom, jaké to bylo žít v malém japonském městě na začátku 20. století. Ti vypravěči, kteří se tam objevují, jsou z různých společenských vrstev, narazíte tam na nejrůznější řemeslníky, jsou tam zároveň gejši, obchodníci,
zemědělci, ženy v domácnosti. Celkově ta mozaika je velmi pestrá, protože autor se snaží přiblížit život v rámci té obce co nejplastičtěji a s poukázáním na všechny možné aspekty, které s životem v Japonsku na počátku 20. století souvisely. Můžete na tom vidět, že Japonsko jako takové je úplně jiný svět, že tam věci fungují úplně odlišným způsobem a vždycky fungovaly, i když v dnešní době už ta propast asi nebude tak velká, jako tomu bylo v minulosti. Dozvíte se tam toho hodně o tradičních japonských řemeslech, o tom, jak náročné bylo žít a přežívat. Zároveň se tady dozvíte i o válce a o tom, jakým způsobem ovlivňovala obyčejné lidi a skutečně to, jakým způsobem je ten příběh poskládán a jak vám tam jednotlivé dílky vytváří tu ucelenou mozaiku, máte šanci velmi dobře poznat japonské maloměsto. To, že ti lidé, kteří se rozhodli svěřit se svými životními příběhy, jsou z různých společenských vrstev, se promítá do toho, jakým způsobem a jakým jazykem oni mluví, protože každý z nich má specifické vyjadřovací prostředky. V japonštině to asi vynikne o něco líp, protože do češtiny se tyhle ty rozdíly úplně nepovedlo převést. Překladatelka se určitě snažila, ale bohužel to její kombinování obecné češtiny s nějakou spisovnou češtinou ne vždycky funguje. Občas máte pocit, že to je trošku jako pěst na oko, že některé ty věci by měly být možná víc nespisovné a nebo by se autorka toho překladu měla mnohem víc držet té roviny té obecné češtiny, protože některé ty výrazy, které se tam objevují, jsou až přehnaně spisovné a s ohledem na toho konkrétního člověka to nepůsobí realisticky a uvěřitelně. Rozhodně to ale je velmi zajímavé čtení, které stojí za to, pokud chcete nahlédnout do japonské kultury, dozvědět se o ní něco víc a pochopit, jakým způsobem je odlišná od té naší a jak fungovala v minulosti, případně jak může v nějakých ohledech fungovat třeba i dneska. Pak jsem si vzala zase jednu odpočinkovou věc, a sice Cítit znovu, což je třetí díl románové série Znovu od Monika Sten. Já mám tuhletu sérii ráda, protože mě sedí, jakým způsobem autorka píše. Líbí se mi, že se nebojí v těch svých textech otevírat i závažnější společenské otázky a že to dělá s obrovským respektem k té problematice, aniž by ji jakkoliv zlehčovala. Ty romány na sebe navazují jenom velmi volně, protože každý ten příběh je o jiné dvojici. Samozřejmě, že většinou to jsou hrdinové, kteří vystupovali v některém z těch předchozích příběhů jako vedlejší postavy a tady dostávají svůj vlastní příběh, ale můžete je víceméně číst i nezávisle na sobě, jenom si tím vyspoilerujete, které páry se v minulosti dali dohromady. Tady tenhle ten díl vypráví o Sawyer a Isaacovi, o kterých by nikdo neřekl, že by se mohli dát dohromady. Sawyer studuje fotografii, je to holka, která nemá problém se vyspat v podstatě s kýmkoliv, je tím dobře známá, v podstatě je to holka, která vyhledává jenom sex a na vztahy není. Chce se ale živit jako umělkyně, fotografování je pro ní nesmírně důležité a z toho důvodu potřebuje nějaký silný závěrečný projekt. Problém je, že absolutně postrádá nápad. Isaac to je takový trošku nerdovský kamarád, jiné Sawyeřiny kamarádky, je společensky neobratný, mizerně se obléká, nosí divné brýle a navíc se neumí chovat ve společnosti dívek. Dalo by se říct, že to je takový loser, nerd, prostě někdo, s kým by se populární holka Sawyeřina formátu nejspíš nikdy neměla bavit, ale z nějakého důvodu tihleti dva začnou spolupracovat. Sawyer totiž napadne, že by mohla Isaacovi pomoct s jeho problémem ohledně balení děvčat, mohla by ho proměnit, co se týče jeho šatníku, sestřihu, chování, naučit ho, jak se správně chovat, aby měl uhlek šanci. No a na oplátku bude tenhle ten jeho vývoj dokumentovat na fotografiích a vytvoří z něj svůj závěrečný projekt. Isaac se do toho zrovna dvakrát nehrne, ale přistoupí na to, protože ve výsledku, proč ne, nemá co ztratit a tak začne jejich spolupráce. Jak ten příběh pokračuje, tak Sawyer začíná zjišťovat, že na Isaacovi je mnohem víc než jeho divné oblečení a nerdovské chování, že ve skutečnosti je to vlastně moc fajn kluk,
a mezi těmi dvěma začne vznikat něco víc. Budou to mít ale hodně těžké, protože každý z nich si nese určité rány z minulosti, se kterými se musí vyrovnávat a zbořit zdi, které si kolem sebe vystavěli, bude extrémně těžké. Sawyer se potýká s traumatem ze svého dětství a dospívání, protože jako velmi mladá přišla o oba rodiče, následně její dospívání u tety nebyl žádný med a ona v důsledku všech věcí, které se jí staly, lidem prostě nevěří a s nikým si nebuduje blízké vztahy. Má totiž pocit, že jakmile k sobě někoho pustí, ten dotyčný ji stejně po čase opustí a ona si chce ušetřit zlomené srdce, protože je mnohem snazší lidi odhánět a udržovat s nimi pouze povrchní známosti, než si někoho pustit blíže k tělu a riskovat, že bude zranitelná. Isaac zase musí bojovat s tím, že nesplňuje očekávání své rodiny, rád by žil po svém, vydal se svou vlastní životní cestou a dělal to, co ho láká a co ho baví, ale má pocit, že tím ubližuje svým rodičům a že je tím způsobem nějak zklamal, protože se nevydal na dráhu, kterou by si pro něj oni představovali. Jak Sawyer, tak Isaac musí řešit, kdo jsou, vyrovnávat se se svojí vlastní identitou a následně si hledat i cestu k sobě navzájem, což pro ně ale vůbec není snadné. V tom románu je velmi dobře zachycen vývoj postav, který je velmi uvěřitelný. Celkově ty charaktery jsou tady popsány velmi dobře, a i když občas máte pocit, že by hrdinové potřebovali pár facek, aby se vzpamatovali a začali se chovat nějak racionálně, tak vlastně i to jejich absurdní chování chápete, protože znáte jejich důvody a dokážete pochopit, proč se chovají, jak se chovají. Je fajn, že autorka se vyhýbá takovým těm uměle vykonstruovaným dramatům. Není to tak, že by tady žádná dramata nebyly, oni tady nějaká jsou, ale zároveň to není takové to uměle vykonstruované drama pro drama, aby se tam něco dělo. Je to založené hodně na dialogu, autorka píše extrémně čtivě a celé to velmi příjemně plyne a ten děj odsýpá. Musím říct, že z celé té série mě tenhle ten díl zatím bavil asi nejvíc, ale autorka se stále řadí k mým oblíbeným a těším se i na ty další dva díly z téhle té série. Netuším, kdy se k ním dostanu, ale určitě mám v plánu do budoucna celou sérii dočíst. Teď tady mám Sen, který se naplnil, což byla ještě poslední knížka, kterou jsem si vylosovala v rámci únorové výzvy, ale trošku mi trvalo, než jsem se k ní konečně dostala. Došlo na to až v druhé půlce března a musela jsem se do čtení trošku nutit, protože se mi vlastně do toho čtení úplně nechtělo. Nemůžu ale zároveň říct, že by ta knížka byla jakkoliv špatná, naopak ten příběh byl příjemný, byť k němu mám nějaká ale. Vy se tady ocitáte na začátku 20. století a můžete sledovat osudy tří hrdinů. Máte tady dívku Rosettu, která žije na Sicílii, je sama opuštěná sirotek, sama spravuje svoji farmu, chová ovce a jediné, co si přeje, je, aby jí ostatní dali pokoj a aby mohla být nezávislá. Problém je, že se nacházíme v roce 1912 a není přípustné, aby žena v téhleté době projevovala tak velkou nezávislost, jakou projevuje Rosette. Druhý problém je, že na to její hospodářství si brousí zuby místní baron, který ho chce za každou cenu odkoupit a neštítí se vůbec ničeho. Rosetta ho prodat odmítá, ale když potom dojde ke znásilnění, vystřídá se na ní několik mužů ze zámku a ona je hrozným způsobem ponížena, rozhodne se, že už nemá sílu dál bojovat a za baronem zajde, aby mu svoje hospodářství prodala. Celé to setkání se ale nevyvíjí úplně tak, jak si představovala a skončí tím, že ona zámek spěšně opustí a rozhodne se opustit i Sicílii, protože už ji tam vlastně vůbec nic nedrží. Druhým hrdinou, kterého sledujeme, je Rocco, což je mafiánský synek, narodil se do rodiny gangstra a to tak nějak předurčuje jeho příští osud. Vzhledem k tomu, že jeho otec byl mafián, tak i od něj se očekává, že bude mafián, ale tohleto se Rockovi příčí, protože on nechce lidi vraždit jen tak bezdůvodně. Nemá ale moc na vybranou, takže se přidá do jednoho z těch gangů k tomu kmotrovi, pod kterým kdysi pracoval i jeho otec, ale protože jeho pracovní nasazení není takové, jak by si jeho boss představoval, vypadá to, že jeho život bude velmi krátký. Tenhle mafián se ale nakonec rozhodne, že mu dá ještě jednu šanci a že ho pošle pryč ze Sicílie,
dá mu jednosměrnou jízdenku do Buenos Aires, nějaké peníze, nějaké kontakty a to je poslední, čím splatí dluh za to, že Rokův otec mu kdysi zachránil život a už nechce chlapce, respektive mladíka, nikdy v životě vidět. Roku tedy nastupuje na loď plující do Argentíny a hodlá za oceánem začít nový život. Třetí hrdinkou je potom Ráchel, což je mladá židovka, která vyrůstá někde na území Ruska ve velmi ortodoxní židovské komunitě a nezapadá do ní, protože otec ji vždycky vychovával spíš jako chlapce. Naučil jí číst, poskytl jí volnost, je poměrně svobodomyslná a to všechno se úplně nelíbí náboženské obci, protože se to vzpírá tomu, jaká by žena měla být. Ráchel chce odejít spolu se skupinou mužů, kteří vyvěsili inzeráty a nabízejí ženám lepší život za oceánem. Chtějí dívky od 13 do 18, které odvezou do Argentiny a tam zajistí práci v dobrých domech, v bohatých domácnostech a nechají je tam zažít lepší budoucnost. Otec nechce Ráchel pustit, protože má pocit, že je na to ještě moc malá, ale když potom během pogromu zemře, Ráchel už nemá vůbec žádné zastání, rozhodne se z vesnice utéct a připojit se právě k téhleté skupině děvčat, které odjíždějí do nového světa. Nemá nejmenší ponětí, že celá ta věc okolo služby v bohatých domech je jenom habaďůra a že ve skutečnosti míří dívky do nevěstinců, kde je pro ně přichystán hodně nepříjemný. Životy všech tří hrdinů se dále odvíjejí a proplétají v Buenos Aires, kam společně dorazí a kde si musí vybudovat nový život. Plusem toho románu je, že je velmi čtivě napsaný, takže ty stránky vám celkem rychle ubíhají, zároveň se ale místy neubránil autor určité zdlouhavosti a zejména čím víc se blížíte k závěru, tak začínáte mít pocit, že to celé se trošku točí v kruzích a že by ten román klidně mohl být o pár desítek stránek kratší, aniž by tím jakkoliv ztratil. Je tu velmi dobře zachycena atmosféra města. Autorovi se daří postihnout Buenos Aires se vší jeho špínou a s kontrasty, kdy na jednu stranu tam máte obrovské vznosné paláce a na druhou tam máte chatrče, které jsou stlučené z plechu a které se přemisťují podle toho, jak ostatní lidé žijící na ulici jejich součásti rozkrádají. Zároveň se tady hodně tematizuje ženská otázka, protože jednak tady máte dvě velmi silné hlavní hrdinky, jednak se tady hodně pracuje s myšlenkou závislosti žen, jejich práva na sebeurčení. V mnoha ohledech je tady poukazováno na sexismus, na dvojí morálku, na to, jakým způsobem společnost na začátku 20. století pohlíží na ženy jako na něco méněcenného, co nemá právo na vlastní názor a rozhodně nemá právo ani na nějakou nezávislou existenci. A když tohleto člověk čte, tak je mu z toho hodně smutno. Zajímavé je to prostředí mafie, která může mít různé podoby. Nemusí to být jenom ti gangstři, kteří střílejí, můžou to být i společnosti, které ovládají bordely a může to být spousta dalších lidí, kteří by se za mafii neoznačili, ale ve skutečnosti jí jsou. Co je trošku problematické, je část té zápletky, která poněkud plave na vodě, jelikož chování některých postav tam úplně nedává smysl. Většinu času vy sledujete Rosettu, Roka a Ráchel, ale občas promlouvají i některé další vedlejší postavy a u některých to chování je vlastně trošičku absurdní a dalo by se říci až přehnané a působí ryze účelově z toho hlediska, že autor prostě potřeboval, aby se ty postavy takhle chovaly a ne, aby ty postavy měly nějaké vnitřní pohnutky pro to svoje jednání. I tak je to ale čtivě napsané, pracuje to se zajímavým tématem a má to velmi silnou atmosféru, takže i když tam narazíte na určitou šablonovitost a schematičnost a i když tam možná všechno nebude dávat smysl a některé věci se třeba úplně neuzavřou nebo nedovyřeší k vaší spokojenosti, tak to vůbec není špatné čtení. Naopak myslím si, že to je poměrně dobrý historický román zasazený do velmi zajímavého prostředí. Takže pokud byste chtěli číst něco, co se odehrává v Argentině začátkem 20. století, tak tohle to můžu doporučit.
Další dvě knížky tady nemám fyzicky, jednu už jsem musela vrátit do knihovny, jednu jsem četla ve čtečce, takže nahoře budete mít obálku. A jako první to bude 32. díl dynastie Morlandů s názvem Padlí králové. Já už se pomaličku, ale jistě blížím ke konci, protože teď už mi chybí jenom 3 díly, abych měla tu sérii dočtenou kompletní, pokud autorka nevydá ještě nějaký závěrečný 36. díl. Zatím to tak nevypadá, ale nechme se překvapit. Každopádně v tom 32. dílu se ocitáme v posledním roce první světové války, kdy už všem pomalu docházejí síly, ale přesto se nikdo nechce vzdát a znepřátelené mocnosti hodlají bojovat do posledního muže. Můžeme tady sledovat události roku 1918 z mnoha různých perspektiv, jak to autorka mívá ve zvyku, protože ukazuje velmi plastický obrázek války z hlediska lidí, kteří se nacházejí přímo na bojišti, ale třeba i z pohledu lidí, kteří se nacházejí v zázemí. Ta válka tady je ukázána se vší svojí drsností, se vší svojí špínou, s tím hnusem a celou tou tragičností té věci a místy z toho člověku až běhá mráz po zádech. Můžete tady sledovat osudy postav na Morlandu, které se musí potýkat s tím, že většina mužů odešla na frontu, ženy zůstávají osamělé, věnují se charitativní činnosti a snaží se nějakým způsobem zabavit, aby zapomněli na to, že jejich milí se už třeba nemusí vrátit zpátky. Do toho tady můžete sledovat i to, jakým způsobem se společnost vyvíjí a proměňuje, jak se proměňuje názor na ženy, ale zároveň tady stále je poukázána taková ta dvojí morálka, kdy pokud je něco v pořádku pro muže, tak to za žádnou cenu není v pořádku pro ženu a ženy musí často trpět úplně absurdními pravidly, která je svazují, proti kterým se můžou bouřit, ale to je tak všechno, co můžou dělat, protože společnost jim vůbec nic nepromíjí. Jako obvykle je to napsáno velmi čtivě. Autorka si dala práci s tím, aby si nastudovala historické okolnosti, takže z historického hlediska všechno, co se v tom textu děje, je velmi přesné. Jediné, s čím jsem měla trošičku problém, je, že ona poměrně výrazně fabuluje ohledně osudu Romanovců v Rusku v roce 1918. Víceméně všichni známe ten příběh o Romanovcích, o tom, jak byli vyvražděni a tím pádem skončila celá Romanovská dynastie. Autorka tady s touhletou problematikou pracuje velmi volně, možná trošičku romantizovaně, a je otázka, jestli je to na místě. Pokud historii ohledně Romanovců neznáte, tak vás to nejspíš nezarazí. Pokud ji znáte, tak vás tohleto bude asi trošičku překvapovat. Mě to zarazilo především proto, že vím, že jinak autorka bývá až úzkostlivě přesná a věci, u kterých není jisté, jak třeba mohly být, si nechává ve fázi nějakých hypotéz a tady si najednou pouští do poměrně otevřené fabulace. Nedá se říct, že by to tomu příběhu nějak vadilo, spíše je to taková zajímavá okolnost. Je to ale rozhodně velmi dobrý a skvěle čtivě napsaný historický román. Já celou tuhletu ságu maximálně doporučuju, mám jí moc ráda. Líbí se mi, že vlastně zpracovává britské dějiny od 15. století až téměř do současnosti, protože mám pocit, že ten poslední díl končí někdy ve 30. letech. Tím pádem postihuje skutečně velmi dlouhé období a vy máte šanci se díky tomu skvěle zorientovat v britských dějinách, v různých společenských vrstvách a v morálce, která se určitým způsobem vyvíjí a proměňuje. Líbí se mi, že do popředí jsou stavěny ženské hrdinky a že autorka hodně silně tematizuje právě postavení ženy a to napříč celou tou ságou, v podstatě od toho 15. století až do toho 20. Já se moc těším, až se pustím do těch posledních 3 dílů, které jsem ještě nečetla. V ideálním případě se mi povede tu sérii dočíst ještě letos, pokud ne, tak ji dočtu příští rok, ale dočíst ji určitě plánuju. Pak tady mám první letošní knížku, kterou jsem četla pro skupinu klasikomilů a sice Arbesova Romaneta. Já musím říct, že jsem s tímhletím autorem docela bojovala. Ne snad, že by ty jeho texty byly vyloženě špatné nebo nečtivé, ale rozhodně to není něco, co bych si ke čtení dobrovolně vybrala. Naštěstí městská knihovna má k dispozici volně ke stažení e-booky u těchto starších literárních textů, takže jsem si stáhla e-book, ve kterém jsou 3 nejznámější Romaneta od Arbese. Je tam svatý Xaverius, Ukřižovaná a Newtonův mozek. Všechna ta Romaneta spojuje především to, že působí, jako kdyby se v nich dělo něco mystického a nadpřirozeného, ale pro všechno tohleto konání, jednání a všechny tyhle ty události existuje velmi racionální řešení.
Všechny tři příběhy nás zavádějí do staré Prahy v druhé polovině 19. století, kdy hlavní hrdinové jsou obvykle studenti nebo vzdělanci, kteří se setkají s nějakými jinými zajímavými lidmi, kteří jim pak líčí svoje příběhy. Většinou ty příběhy jsou líčeny z několika různých pohledů. Dost často tam jsou i různé příběhy v příbězích, možná i mnohonásobné. A vy jako čtenář můžete uvažovat, jak vlastně všechno to, co se v příběhu odehrává, bylo, kde je to racionální jádro a na čem to vlastně celé stojí. Ve svatém Xaveriovi sledujete muže, který velmi pečlivě zkoumá obraz svatého Xaveria v mikulášském chrámu na Malé Straně, protože věří, že je v něm mapa, která by ho mohla přivést k pokladu. V Ukřižované se potom setkáváte se studentem, později vojákem, který má zvláštní záchvaty související s jeho zážitky z dětství z revolučního roku 1848. No a v Newtonově mozku se potom potkáváte s mladým vědcem, kouzelníkem, který posunuje hranice lékařské vědy a nechal si transplantovat mozek, takže do hlavy mu byl místo toho jeho vsazen mozek Isaaca Newtona. Každý z těch příběhů je trošičku jiný, zároveň všechny jsou si něčím podobné, minimálně tím, že se odehrávají v Praze, že tam jsou popsaná určitá místa, která si klidně můžete projít a která, pokud jste z Prahy, velmi dobře znáte. Je tam dost silně zachycena atmosféra, ať už doby nebo nějakého tajemna a mystična, a zároveň je to až překvapivě čtivé. S tím jsem měla trošičku problém je, že Arbes si úplně neláme hlavu s nějakou časovou sousledností nebo s využíváním jednotného času, takže v rámci těch textů se úplně bez potíží střídá přítomný a minulý čas a nemá to víceméně žádnou logiku. A zároveň pokud ty texty budete číst, tak počítejte s tím, že je to prostě starší čeština, která má poměrně jinou větnou skladbu, která se podobá spíš němčině nebo francouzštině, slovesa bývají na konci, přídavná jména bývají za podstatnými a tak dále. Hodně se tam používají přechodníky, dost často se tam používají také výrazy, které už z našeho dnešního slovníku vymizely. Zároveň ale můžu říct, že to vlastně bylo docela příjemné překvapení. Byť jsem s tou knížkou trošičku bojovala, tak ve výsledku jsem si čtení užila a jsem ráda, že jsem díky klasikomilům Arbesa objevila. Nemyslím si, že se stane mým oblíbeným autorem, dokonce si ani nemyslím, že se k němu někdy v budoucnu vrátím, ale vzhledem k tomu, že to byl jeden z těch autorů, od kterých jsem si chtěla už dlouho něco přečíst, tak jsem ráda, že jsem teď dostala příležitost. Pokud tedy třeba jste v maturitním ročníku a hledáte nějakou četbu, kterou byste si mohli dát k maturitním zkoušce, tak si myslím, že Arbes v tomhletom ohledu je docela dobrá volba, protože ty jeho texty jsou přiměřeně zajímavé, jsou vlastně poměrně dobře napsané a navíc většinou zpracovávají osudy mladých lidí, kterým se děje něco zvláštního. Takže už jenom z tohohle ohledu je docela fajn si ty knížky přečíst. No a teď už se dostáváme k tomu poslednímu, co jsem v březnu ještě přelouskala a co byl největší průšvih měsíce, a sice román Past na knihomolku. Já jsem četla už ten předchozí díl Rande s knihomolkou a protože nerada nechávám rozečtené série, tak jsem si pochopitelně řekla, že se pustím i do pokračování a bože můj, tahle knížka byla tak strašně špatná. Ono ani Rande s knihomolkou nebyl žádný zázrak, byla to prostě taková odpočinková nenáročná romantika, ale tohle to je snad ještě horší. Vy se tady ocitáte v malém městečku, kde si v Montaně, kde hlavní hrdinka a její dvě kamarádky vlastní knihkupectví, poměrně prosperují, jsou to knihomolky, užívají si to, že můžou mít svůj obchůdek s knížkami a s knihomolským merčem a do toho řeší nějaká svoje milostná dramata. V prvním díle jste mohli sledovat jednu z téhleté trojce, ve druhém se přesouváme k druhé, k Holly, která se musí vypořádávat s tím, že do města se vrátil její bývalý nejlepší kamarád Sebastian. Ona do něho v době, kdy byli oba dva na střední škole, byla bláznivě zamilovaná a on jí zlomil srdce tím, že se na maturitním plesu, kam šli spolu, líbal s jinou dívkou, shodou okolností Holinou, úhlavní nepřítelkyní. No a to se dívky extrémně dotklo, takže od té chvíle s ním nechtěla mluvit. Ty vztahy mezi nimi jsou pořád poměrně napjaté, ale když se teď Sebastian vrátil do města, tak se zdá, že se mu nebude muset vyhýbat věčně, přestože se o to pokusí. Sebastian ji vyhledá v knihkupectví a požádá ji, aby mu dělala doprovod na svatbu jeho sestry.
slíbí, že by to mohla být dobrá příležitost, jak začít znovu a jak si spolu vyříkat, co se v minulosti stalo a co se mezi nimi vlastně pokazilo. A i když Holly se do toho zrovna dvakrát nechce, tak se nakonec takovým trikem nechá umluvit a kývne na to, že na tu svatbu pojede. Následně se rozšíří fáma, že ti dva spolu chodí, takže víceméně celý svatební víkend musí ti dva předstírat, že jsou partneři, i když se jim to zrovna dvakrát nezamlouvá, a snažit se s tou svojí situací nějakým způsobem vyrovnat. Tahle ta knížka je tak dokonale o ničem a tak dokonale stupidní, že u toho člověku zůstává rozum stát. Celá ta zápletka stojí na tom, že dva lidé si nebyli před lety schopni promluvit, přestože jeden se o to extrémně snažil. Holly je velmi nesnesitelná hlavní hrdinka, protože se chová spíš jako uražené pětileté dítě, kterému někdo vzal hračku a které proto bude dupat a prosazovat svou, aniž by se to nechalo nějak rozumně vysvětlit, i když jí má být 26. Neustále o sobě tvrdí, jak je dospělá, ale vůbec se tak nechová. A vlastně celý ten román je založený jenom na tom, že si dva lidé nebyli schopni promluvit a vyříkat si, co se mezi nimi vlastně stalo. Protože kdyby to udělali, tak by vlastně nebylo o čem psát. Problém je i ten, že přestože to je romantika a vy víte, jak to skončí, tak mezi těmi hlavními hrdiny není žádná chemie, vůbec tam nefunguje nějaké jiskření. O tom, že jsou do sebe zamilovaní, se víc mluví, než že by to tak skutečně bylo, nebo že byste to viděli. A celkově je to vlastně dost hloupě napsané. Je to založené hlavně na dialozích. Většinu toho, co se tam děje, tvoří dialogy, nějakých popisů je tam skutečně pomálu. To by asi vyloženě nevadilo, ale problém je, že oni i ty dialogy jsou strašně hloupé, totálně výplňkové. A vlastně ani nemáte pocit, že by nějak charakterizovali postavy nebo posouvali děj. Možná charakterizují postavy v tom duchu, že si o nich říkáte, že to jsou totální trotlové. Takže za mě tahle ta série má dost sestupnou tendenci. Je to trilogie a já si ten třetí díl taky přečtu, protože už jsem přečetla dva, tak už přetrpím i ten poslední. Ale není to něco, co bych mohla doporučit, protože byť je to hodně nenáročné, tak je to vážně neskutečně pitomé. A já mám pocit, že já asi jako nemám mozkovou kapacitu na to, abych podobné knížky četla nějak extrémně často. Takže tohleto za mě vážně ne. No a to by bylo všechno. Tím jsme se dostali na konec. To bylo všech 10 přečtených knížek za březen. Já děkuju, že jste se na tohle video podívali. Jako obvykle nechám vám v popisku odkazy na jednotlivé recenze u mě na blogu, abyste se tam mohli prokliknout, případně si pročíst něco víc. Nechám vám tam odkazy i na svoje další sítě. Budu moc ráda, když mě kdekoliv začnete odebírat. Budu moc ráda i za jakýkoliv komentář, jestli jste třeba něco z toho, co jsem tady ukazovala, četli, chystáte se, jak se vám to líbilo. Určitě mi to všechno napište. No a já se na vás budu těšit zase příští týden. Uvidíme, co vyjde za video, jestli to bude cestovatelský vlog a nebo něco jiného, tak se nechte překvapit. Mějte se krásně a ahoj.